Dobrý den, milí diváci, vítám vás u videa, jak si sestrojí takovýto prak z propisky. Je to na špejle nebo na parátka. A začneme tím, že si uděláme z propisky jenom takovýto holý. Prostě jenom trubku takovou. Potom rozstříhneme gumičku takto, aby byly dva ocásky, takovéto dva ocásky. A ty si přilepíme, takhle uděláme z nich takovýto mostek. A přilepíme si je na proužek izolepy. Izolepu teď nalepíme na propisku, jestli nám bude lepit. Tak to nalepíme na propisku, aby jsme měli takovýto něco takového. A teď si ustřihneme takovýto kousek izolepy, nebo třeba menší takovýto a ten takto. Nalepíme na tu gumičku. Takže nám vznikne něco takového. Já si zajdu jenom pro špejly. A vlastně špejle se dá do zbraně takto. Tady vyjede, dá se zde se uchytí, zatáhnete a můžete střílet.